2023 a toto je 30. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Kvalitní obsah je především autentický, ale také pravidelný a to se mi upřímně nepovedlo. Z posledního dílu uteklo neuvěřitelných 5 měsíců. Možná by vás zajímalo proč, co se do té doby stalo. Často mluvím o produktivitě a efektivitě práce. Jak už to bývá, Kovářova kobyla chodí bosa a na mě taky došlo. Kriticky jsem podcenil jeden zdánlivě nedůležitý aspekt projektového managementu a nechal jsem si jeden úkol předůst přes hlavu. Původně trošku větší celek jsem si nechal jako jednu poznámku s tím, že přece vím, co dělám, tak proč bych se s tím babral a zakládal hromadu menších úkolů. To už raději věnu ten čas práci a bude dřív hotovo. Ale chyba. Úkol se protáhl a to o dost déle, než bych čekal. Tím, jak se to táhne, tak se vytratila i radost. A i když jsem po cestě dosáhl mnoha dílčích úspěchů, ten jeden tiket stále ještě není hotový a tu radost mi to trochu bere. Říkal jsem si, že to tak schválně nechám, aby to sloužilo jako odstrašující příklad s tím, že do konce roku to určitě stihnu a alespoň bude o čem povídat. A víte co? Ještě pořád to není. A tak nějak to ještě nechci úplně prozradit. A i když je to vlastně taková hloupost, naprosto okrajový projekt, tak mi prosím promiňte, že si to ještě chvilku nechám pro sebe. Ale co říct asi můžu je, že tomu říkám PAC Playground. A že už teď se těším, až to budu moct ukázat. Co se mezi tím událo? Dokončil jsem spolupráci se svým prvním klientem. Stále dělám pro kamarády na naprosto perfektním projektu Piky, který byl dokonce součástí nominací na Křišťálovou lupu. Mojí úžasnou paní Kolombovou jsme byli společně na odpočinkové dovolené u Máchova jezera, naprosto senzačním penzionu Root. Byl jsem na několika networkingových akcích, mezi kterými bych rád vyzdvihl Social Business Breakfast, ze které se mimo jiné rýsuje potenciální spolupráce. Přednedávnem jsem podlehl a pořídil si konečně pořádnou kameru, fotoaparát od Sony ZVE-10 a začal jsem se s ním učit. Při té příležitosti jsem objevil výborné YouTube kanály Elišky Martinek, která dává obrovské množství skvělých rad a návodů, které bych rád postupně zapracoval do tohoto videoblogu. Vedle toho jsem si zavedl pravidelné denní poznámky, co jsem ten den dělal a z čeho mám radost, a to primárně, aby jsem se seznámil s jinak velmi zajímavou aplikací Notion. A jsem zvědavý, jaký to bude mít účinek. Už je to skoro měsíc a aspoň mám o důvod víc vyfotit každý den alespoň jednu fotku a naučit se tak s novou hračkou. Podlehl jsem výzvě a dal dohromady 100 věcí, ze kterých jsem měl za poslední rok radost. A taky jsem toho hodně změnil na postupu vzniku těchto videí, tak snad bude výsledek snesitelnější. A to už je pro dnešek všechno. Děkuji, že mě sledujete, přeju vám, ať se vám daří a ahoj!